této malé dílně v jednom z frýdecko-místeckých domků vznikají velké věci. Teprve 20letý vysokoškolák v ní vytvořil tohoto krokodýla, loutku nebo skoro 2metrového medvěda. Díla tvoří jen pro zábavu. Kdyby chtěl medvěda saxofonistu prodat, kupující by za něj zaplatil přes 15 000 korun. Medvěda už jsem dělal, jinýho, většího, ten byl 3 metry, ale to je spíš veselý medvěd. Mezi svá nejlepší díla řadí Kouli v krychli. Dělal na ní 4 dny, od rána do večera. Když se nudím, tak vymýšlím věci, které by se z toho třeba daly udělat, ale nejsou tak jednoduché, jak třeba ta loutka nebo ten relief, jo? Jako aby to bylo složitější, ale vypadalo to efektně. No, že to jsou práce, které musí člověk nad tím zapřemýšlet, no. Hlavolami. A jeho první dílo vzniklo, když mu bylo pouhých 10 roků. Tehdy dostal své první dlátko, těch má dnes 35. Dostávám pravidelně vždycky nějakou dřevořezbu, kterou většinou vždycky někdo ode mě vyžebrá, kdo přijde ze známých nebo takhle, jo. Ale tu první si velice schovávám. Mí známí a moje rodina mě v tím hlavně začali podporovat, protože viděli, že mám talent a snažili se mě podporovat, jak že mě kupovali dláta, tak mě pomáhali se zdokonalovat a schánět dřevo a jakože spíš chtěli, ať se zdokonaluju. Proto mi umožnili studovat školu 100 km odsáď a věnovat se tomu dále. No. Začalo mě to bavit, že se mi líbí ta práce s tím masivem, s tím dřevem a není to plastové, je to živé. Dřevo samo o sobě je živý materiál. Mladý dřevořezbář, který se už dnes řadí k nejlepším v kraji, tráví v dílně asi 4 dny v týdnu. Zbytek věnuje hlavně studiu muzeologie. Jeho snem je stát se restaurátorem. Červenec 2009. Tehdy jsme vám představili kouzelný kostel svatého Bedřicha v obci Bílá. No netradičně jsem svatý patron toho kostela. Donátor toho kostela vlastně také se jmenoval Bedřich i proto patronem toho kostela je vlastně biskup Bedřich. Září 2009. Ukazovali jsme vám nádherný svatostánek v Kunčicích pod Ondřejníkem. To je jediný v rámci Moravskoslezského kraje a navíc, co se týká dřevěné architektury Beskyd, tak je vidět, že je vlastně východního stylu. Asi každý zná jeden z nejstarších svatostánků v regionu, kostel svatého archanděla Michaela v obci Řepiště. A tak bychom mohli dál a dál vzpomínat na jednotlivé reportáže Beskydského expresu. Pokud byste chtěli mít ucelený přehled sakrálních skvostů z naší a polské strany, stačí si sehnat knihu Dřevěné kostely a kaple v Beskydech a okolí. Jak se tam dočtete o 82 stavbách, polovička je na polské straně Beskyd, polovička na české straně, jsou tam dřevěné kostely a kaple a je to ve spolupráci s několika desítkami muzeí, archivů, jiných institucí. Kniha vyšla nákladem 7 000 kusů. Stovky lidí prochází kolem stánků, které lemují silnici pod Hukvaldskou oborou. Další desítky míří na hrad. V kapli svatého Ondřeje začíná v 9 hodin mše. Nově zrekonstruovaný svatostánek je narvaný až k prasknutí. Okolo svatého Ondřeje se koná na hradě pouť každoročně. Nebyla to ale pouze mše, která přitáhla davy návštěvníků. Výlet na hrad lidem zpříjemnili i domácí párky. O ty je každoročně obrovský zájem. Loňských 80 kg nestačilo. Prodejci se proto letos pořádně zásobili. Nachystali si 110 kg masa, které tradičně připravují v kotli. Proudem teklo i svařené víno. Máme bílé víno, bílý svařák a je to dobré, je to poctivé skutečně. A máme výbornou vařonku a zásobení jsme dobře, bude pro všechny. Je tady plno lidí, neuvidíte tady někoho křičet, nadávat, prostě je to takové v pohodě, v míru, v klidu a lidé se sejdou se u té vařonky nebo vařeného vína a povykládají si a
to si myslím, že to je to pravé, co lidi by mělo jak si spojovat a dávat dohromady. Ondřejské poutě na hrad jsou snad od nepaměti. Lidé ale často vzpomínají na období, kdy na hrad moc lidí nechodilo. Tehdy na Hukvaldech bylo mnohem méně akcí. V posledních letech je ale všechno jinak. Ulice jsou každou chvíli přeplněné. 10 let zpátky byl takový útlum, ale zejména jsme to pozorovali, že ten útlum byl tím, že vznikaly nové akce v okolí. A nějak lidé si zvykli a začali zase se zpátky vracet k tomu, co tady bylo, a že tady byla jenom ta pouť v tom našem okolí nejbližší. Já jsem tu už nebyla aspoň takových 10 let určitě. To záleží na počasí a jaké je počasí. Ne, to teprve začne chodit teďka ty lidé. Jsem místní, já jsem zvyklá, že tu chodím už 30 roku na tu půď, jako no. Určitě, že má nějaké kouzlo, no. Na Ondřejskou pouť se přišlo podívat kolem 5 000 lidí. Zažít noční pohled na osvětlenou baziliku Minor, navštívení Panny Marie ve Frýdku, zasednout do lavice, kochat se svatostánkem a zaposlouchat se do vznešené hudby. Tak přesně tuto atmosféru nasávali asi 200 návštěvníků předvánočního benefičního koncertu. Hlas, který právě posloucháte, patří Pavle Čichoňové. Dnešní koncert potrval zhruba hodinu. Já tady zpívám duchovní hudbu, já sama asi 5 nebo 6 skladeb a jinak spolu se mnou účinkuje houslistka Marta Hujerová a Jakub Klimánek, trumpetista, výborný, a pak taky varhaník Ondřej Mucha. Benefiční koncert pořádá už tradičně Rotary klub Frýdek Místek. Letos už byl 4. ročník. V minulých letech tady byl pěvecký sbor. Řekli jsme si, že uděláme trošinku změnu, takže jsme pozvali solisty Pavlu Čichoňovou a její přátelé. Každý návštěvník koncertu může přispět libovolnou částkou. Výtěžek pak putuje do domu pokojného stáří. Se mi líbí ta hudba. To je správná věc, přispět na charitu. To patří všechno k vánoční době, tady toto. Charita, koncert. My jsme je pozývali s tím, že doufáme, že si udělají chviličku času v dnešní hektické době, že se chviličku posadí a budou při krásných tónech chviličku rozjímat. Letos se organizátorům podařilo vybrat skoro 49 000 korun. Během uplynulých 3 let to bylo téměř 270 000. O své tradice a radosti se přijel na letošní 11. ročník festivalu souznění podělit i soubor z Ruska. 6členná skupina si říká Rodinná tradice. Ukázali jsme jen špičku ledovce našeho repertoáru, protože tanec a píseň jsou vyjádřením duše a ta je obrovská. Stejně jako Rodinná tradice se předváděly na různých místech v obci i další soubory. Ani letos nechyběl místní valašský vojvoda. Už je to obrovská věc, jsou tady soubory, nebo soubor z Ruska, z Hané, ze Slovenska. Kromě folklorních souborů, které vystupovaly před obecním úřadem, ale i v něm, nechyběl tradiční jarmark. Lidé nakupovali, ochutnávali, poslouchali vánoční hudbu, prostě se bavili. Je to pěkné, prostě ta tradice. Tady to je o té tradici. Atmosféra je to super. Ten festival jiný je možná především v tom, že je jiné financování. Podařilo se získat jakési evropské fondy, takže za to moc samozřejmě děkujeme. Kromě tohoto prostranství to žilo i v kostele nebo před obecnou školou. Tady se přišel podívat i Kašpar, Melichar a Baltazar. Místo do Betléma přinesli zlato, kadidlo a mirhu do kozlovického fojtství. Jesličkové hry lidem přibližují vlastně ty události o narození Krista a o tom, jak anděl zvěstoval pastýřům, co se vlastně v Betlémě událo a poslali na cestu. Dodržování vánočních tradic a spojení lidí, nic z toho na festivalu souznění nechybí.